Už při příchodu k vlaku na hlavním nádraží v Praze jsme registrovali, že nejméně polovina všech vagónů je špinavá tak, že některými okny nebylo téměř nic vidět. Ostatní byly popravdě řečeno čisté a bylo znát, že jsou pravidelně umývány. Větší překvapení nás čekalo uvnitř soupravy a věřte nebo nevěřte, všechny vagóny a kupé byly vzorně uklizeny. V té souvislosti musím povědět, že jsme naši cestu do poslední chvíle před železničáři tajili. Vlak vyjel přesně ve 20 hodin 44 minut. Při podrobnější prohlídce jsme však přece jenom některé závady zjistili. Ať už to byla rozbitá výplň u jedněch dveří, dále od někud vytékající voda na chodbičku a také nedostatečné vybavení toalet, kde sice byly ručníky a mýdla, ale chyběl toaletní papír. A právě toalety se nám zdály z celého vlaku nejméně uklizeny. Pojďme se teď podívat do jídelního vozu. Tady bylo čisto a myslím, že cestující mohli být spokojeni i s obsluhou. Samozřejmě nás zajímalo, jak je možné, že Hornát, právě on, se vymyká nelichotivému obrázku, který jsme na železnici zvyklí běžně vídat. Dostalo se nám odpovědi i s konkrétním, byť poněkud netypickým příkladem. Poslouchejte. Čo sa týka toho, že mňa práca baví a chcem, aby mňa, u mňa to nejak vyzeralo, tak čo ja viem, na preporovnanie, ja si proste u známych si zháňam treba z inventár, ktorý robia v tých lepších strediskách a zase napríklad také niečo som si zohnal sám, treba z toto. Na toto som dostal od závodu, asi tak nejak, tak to je rozdiel, si myslím, dosť značný. Čo sa zatiaľ týka, každý je spokojný s týmto prostredím, čo tu má, čo mu poskytujeme. Snažíme sa, aby dobre bolo, ale zatiaľ závod nám nejak nevychádza v ústretí. Konkrétne v čem? Tak, či už, ako som už spomínal, či sa to týka DKP, alebo treba žiadame rozšírenie sortimentu, v sklade to nemajú, jednoducho ja si objednávku napíšem, treba mi treba tých 50 alebo 60 druhov tovaru a príde mi z toho sotva polovica. Podobný názor jsme slyšeli i od dalších členů posádky. Pro úplnou spokojenost cestujících je prý třeba dělat víc, než stanoví služební předpisy a pracovní povinnosti, ale i pouhé jejich dodržování by lecos mohlo vyřešit. Průvodčí si například stěžovali, že opravářské čety často nepospíchají s odstraněním některých závad a poškozené vagony jsou nadále zařazovány do souprav. Přesto Hornát patří mezi vlaky, které mají v Československu nejlepší jméno. Těch problémů kolem kultury cestování je samozřejmě na železnici víc. My jsme se však už přiblížili k závěru naší cesty. Sem do Košic jsme přijeli na minutu přesně a čeká nás tady redaktor Jan Dělníška, který má připraveny informace o službách. Tak jak to tady vypadá? No, já jsem sem přišel už před hodinou, aby jsem si pozrel nápor před odchodem hlavních spojov. No a situace je taká, že právě v tomto čase, pokud jsem nějaký cestující přišli, tak nemají se kde najít, protože je hygienická přestávka. V restauraci se upratuje, ale každou minutu ji otvoria. Možnosť zahnať hlad, pokiaľ sem pricestujete medzi 7 a 8 ráno, poskytuje jedine tento bufet. Počas tohto víkendu je na železničnej stanici v Košiciach rušnejšie ako inokedy. Vo východoslovenskom kraji sa totiž práve začínajú zimné školské prázdniny, a tak predovšetkým mládež cestuje za snehom. Najväčší nápor je na spoje smerujúce do Tatier, pretože inde snehu niet. Po hodinovej prestávke už otvorili aj samoobslužnú jedáleň. Sortiment ponúkaných jedál je dostatočný, no nedostatočná je čistota podlahy, i keď ju vraj stírali len pred pár minútami. Tu v staničnej hale možno povedať to isté. Čistiace čaty k zásahu vyprovokovala zrejme len naša kamera. V ostatných zariadeniach poskytujúcich služby nás príjemne prekvapili v kvetinárstve, kde už od včasného rána ponúkajú aj svieže rezané kvety. Otvorené je tiež holičstvo. Ak ste v meste prvýkrát, pri hľadaní potrebných služieb vám pomôže táto informačná tabuľa, umiestnená hneď pri východe z nástupišťa.